Takže lidi, jsme tak zvané u takzvané kostky a bohužel Monťus ani Bruslos tady nejsou, takže půjdeme klasicky se podívat do stanu, majstrosta si hodíme pod most a pak ho tam přivezu. Jo, takže za chvíli zás. Takže Monťus je! Monťus! Monťus je zde! Pojď sem! Monťus! Ej, Petyko, pojď sem! No to je, ty vole, pozor na ně. Nebude, tam nebude. Ne, ale moc se k němu jako pojďte, chlapi, nepřibližujte. Čus, Monťus! Kde je Bruslos? Je tady Bruslos? Není. Hele, oni se říkal, že prý už se mnou nechce natáčet, tak jí to říkal. Teďko to zase říkal prý Meissnerovi. Nevím teda, jestli to je úplně pravda. Jo. Říkal to? Dneska to říkal? Nevím, to už nějaký den. Jako díl, ne, to jsme se dobavili, ale teď aktuálně ne, aktuálně. Aktuálně ne. Hele, jsou tady takový dva chlapáci, šoumení toubičáci. A dáte mu aspoň vejnost, ne? Čau, počkej, ne, opatrně, opatrně, on má impetiku na ruce, pozor. Ne, nemám, máš, já vím na tom kloubu. To nevadí, jo? Ne, úplně není. Nebudeme se poučit do takového jistomu. Nazdar, Monťáku, nazdar. Jednu vejnost, jednu vejnost. Ty máš opět jednu vejnost. A mě se nepovědět za Bruslosem ještě. A mě se hezky, a dávaj na sebe pozor. No, mě by si trošičku... Trošku by se sněl to. Ubejt aspoň, kámo. No minimálně by se sněl to i doktorovi. Co zase? Koukej na to. Monťus, to je v piči. To už zase je to impetiko? Ne, Petigo, to je v prdeli. Já jsem si rozbil hubu. Jo, nevím, kámo, Monťus, vypadá to jako, nevím. No, ale vůbec nechce. Radši sám dojdi. Užij si toho, dojdi si tam a měj se hezky. Jo, hele. No. Můžu? Jo. Občas sem jezdí jeden cigán. No. Tak to bude nějaký cigán. Počkej. Je to Olach. No, a? A dneska by dalo 119 korun. Tak ho zdravíme. No právě to mluvím. To díky, to mě mě překvapilo, že ne, to jsem nečekal. To nevím. Takže děkujeme chlapáku. Je to olašský cigán. Jo, ale je hodnej. Jo. Takže zdravíme ho. Hele, takže my jedeme klasicky. Dalos a zase stavím a jebej. Zdár, Monťus. Jebej! Jebej! Zdár, Monťus. Zdár. Ale on to má už i na koleni asi, tyjo. Viděl jsi to? Ty vole, hrozný. On to má i na koleni, má to i na prstu. Ty králo. Ty mohli jste upozornit, abych mu nepodal ruku, ty vole. Já jsem si dát to, a mu to má na koleni. Chtěl jsem, normálně. Hej, chlapi, já... My to nemáme. Takže Meissner se klasicky doma, budeme ho ještě vyprovodit, vem si tam to vajnos, vem si rumičku, sáno. A podíváme se, nevidíš ty brýle, no tak tady chodí asi miliarda lidí, takže brýle jsou klasicky... Kaputes! Kudy se tam chodí? Kam? Dovnitř. Dovnitř? Teda dolů. Eskalátorama. Jo, tak budou tamhle, podle mě. Jo? Tam toho stromu. Jdeme se ještě podívat za Vikingosem. Ty cíka máš, jo? Cíka máš. Majstaru, cigarety máš? Tak pojď, jdeme. Uvidíme, jestli tam bude ještě Vikingos a vlastně co přesně po mně chtěl, když mě volal. Neskákejte, chlapi. A zítra. A zítra. Vychodíte, vole. Ty to tady udělal, ty blbě. Počkej, uděláme se dřevo. Tak sleduj, jestli najdeš ty brejle. Vychodíte blbě, vole. Počkej, jsi tam dal zátarasů, kámo! Zátarasa! Otevři dvířka! Počkej, promiň. To jsou dveře! To musíme projít. Vikingo, jsme tady! Ty jsi mě volal a já jsem nepochopil, co jsi po mně chtěl, kejmo. Já nic, jsi mě nevolal. Jsme škodil o tebe. Samo? Samo. Takže mají jsme prostě v klasickým cajku, dal si koupelos, dal si plavandos, potápěl se, šipky, kotrmelce. My ještě teda jdeme se podívat za Bruslosem a pokud ho najdeme, tak se stavíme. Pokud ho nenajdeme, tak se nevím, jestli stavím zítra, ale víš, že... Ne, vojáku, ty jsi slibil. Uj, ty vole, ty jsi škrétem, ty vole. Jo, přitáhnej sem a chci... Jasně, ale pokud ho nenajdeme, majster, pokud ho nenajdeme, pokud nebude ve stanu, tak já nevím, kde je. Čo, co jsem lítá kvůli němu, ty vole? Co? Máš jedno... A pokud se nestavím, už dneska, jak jsem ho nenašel, ale počítej z neděli, Meissneros. Neděli? Víme o tom. To bude vynikající, já se těším normálně. Já chci vidět to video. Jo. Co? Já se těším na to video. Hey, 13, jo. Majstere, musíš řídit. 13. Musíš řídit, vole, musíš řídit. To bude řídit. Jdeme kamelky. Máš řidičák na tank? Můžu si vzít 5 cigár. Máš řidičák na tank? Nemusíš, co chceš. Majster má plný kapsy cigaret. A to právě, že Majster má cíga, tak já mojich 5 vemu, jestli... No počkej, ale měl bys to normálně osomrovat, jak se to dělá. Jo, takhle. Já jsem na ulici, tak znáš to, ne? Jasně, počkej. Tak počkej, nezim mu to, jako ty dáš a on ti musí dát. Jo takhle, takže uděláme to takhle. Tak. Majstere, já ti moc krát děkuju za to, že ti můžu dát tyhle cíga. Moc krát děkuju, kurva.
Moc krát ti děkuju. Neděkuji, máš nějaký drobáček. Samozřejmě. Ale já... tak kup si tyhle hodně nějaký. Tobě v životě nedám drobáček, tobě v životě, tobě jenom papírovou. Papírovou. Jinak, papírovou. On nebude dávat drobáček, dáme zelená. A víš co, že to seš ty, tak dostaneš dvě. Nebo jsi se zlobit, že máš dvě papírový. Co ty na to? Nasral jsi. Ježišmarja. Sorry, vole. No. Promiň, ty jsi odrváček. Ty jsi odrváček, sorry, vole. Jo, sorry, co teď ale budeme dělat? Fakt naposled, sorry, to už se nikdy nestane, sorry. Omluv se. Omlouvám se. Veřejně do kamery, omlouvám se. Lidi, je to naposled. Naposled. A mohli jsme teď třeba věnovat aspoň třeba 5 cigaret za to? To mi dáš, ne, prosím tě, jestli to nevadí. Tak. Neboj se. Pojď sem, vole, jsi šumitý a taky, tak se můžeme obejmout. Láska je nekonečná a nezná hranice. Milují se jak ženy s mužmi, tak mužmi s ženy, tak ženy s ženy, tak muži s mužmi. To jsem to řekl hrozný hovno. Neřek, já jsem to celou dobu slyšel takhle. Co? A bylo to dobrý. Musíš to zapálit. Tak. Počkej, já nezřejmě poděkuji. Ale ty jo, poděkuji. Jo, ne, ty musíš poděkovat, že ti zřejmě zapálí. Musíš ti zapálit. Ale musíš poděkovat. Musíš. Jo, poděkuji, můžeš zapálit. My jsme z toho normálně všichni úplně blázně. Já taky. Kdo teda už máte děkovat? Ale serž na to. Tak, hele, půjdeme. Klasicky to ubejvá, klasicky. Ne. Máš praskou flašku. Ne. Máš tady praská flaška zase. Jo. Už to by taklo. Rubatu, tak odtaď nejde. Tak odtaď nejde. A my musíme, počkej, my jdeme za brusle, byli sem a přijdeme za chvilku. Třeba to zvládne dřív jak já? No, ne, ale počkej, ale aby měl jsem přidám. Jo? Hele, takže jdeme pro Bruse, Biliše, zjistíme, jaká je situace a pak se ještě vrátíme. Yes. A tohle z toho majstere, počkej. Jdeš si tam lehnout? Mimo kameru. Ty jsi tam viděl lehnout? Tohle to je mimo kameru, ne? Ne, my to chceme vidět, co jsi mimo kameru. Mimo kameru. Ne, nebude tak? Tak už to nenatáčím, tak pojď. Tohle to si tady připravil, takhle. Jo, počkej, ty to smouchnu majeně, tak to je jenom oficiální kinžál na chleba, to je na chleba. Já jsem myslel, že jsi chtěl lehnout do posílky, má to krásný paní. Bráka si lehne, on to má rád. Jo. Jo. Takže tady opět probíhá love story a můžeme to říct oficiálně. Hele, bráka je takový typ, že se to napije. Nevím, jestli to... Takhle, do pičí. No ne, on nemusí. To natáče, nekomentuj to, to je nejlepší. Počkej, chlape. Dělej. Dobrý. Můžu chytit, tady to chytí. Ne, to nezajímá, ale já ti ukážu. Ne, to máš to si Joruma. Máš to si Joruma. Tak pojď, neberu mu to. Klasej. Neber, pojďte. Pojďte, chlapi. Můžete přece po něm pít, jo. Pekně, pekně maj se. Dobrý, začí. Takže jdeme klasický dálos. Tací, vole, majstře, vole, majstře, vole, majstře, vole, majstře, vole, majstře, ten se toho nebojí. Ne, pojďte. Nebojte, jak se jí zůstat? Jo, on už to chlastá po něm. Ale já přijdu, i kdybych nepřišel. Ale je to, můžeme říct, jeho oficiální zdraví. Brácho, jdi s náma. Brácho, tady zůstane prej. Tak počkej, tady my jsme tady za chvíli, jo? Jsme tady za chvilku. Za chvíli jsme tady. Hele. Bráko, nechtej tu vodku. Ty vole. Za chvíli jsme tady. Nebuď debil. Za. Kámo, za 10 minut. 10 minut. Ne, vole. Za 10 minut. Vodku sem dej, já to pohlídám. Pojď s náma, ne, do piči. Pojď s náma. A řekni majsterovi, že přijde. Jo, jsme tady. To je tvůj bratr, to byl po majsterovi z flašky. On si myslí, že když tam mají... Počkej, poslouchej dobře. Počkej, já mu to řeknu. No? Pojď sem s náma, pojď sem. Pojď, já ti to řeknu. Pojď, už máš... Kámo. Hraješ to vynikajícně, pojď sem, kámo. Já ti to řeknu, poslouchej dobře. Tak poslouchej dobře. Ty jsi to pil po Meissnerovi a Meissner pije po Monťákovi, který má Impetigo. Ale já jsem pil ze vzduchu. Ale pil jsi to po něm a ty sliny jsou levnit, dobrý. Kámo. Takže Impetigo mám. Nejsou. Já nevím. Nemůžou být, protože... Ale to jsem viděl KMO, vole, oni to pijou po sobě i s Monťákem. Proč mi to neřek? Já jsem ti říkal nepít to. Pojď mi to... Ne, sebe klasický dalos! Počkej. No. Naposled jsem líbal. Líbal jsem Liborose na pleš. Počkej, ty jsi líbal i teď Meissnera. No tak jsem líbal i Meissnera. A já ti říkám, že nic... Jo, počkej, trošku jsem se posypal tady, podívej. Jo, tady máš už to volizáš, jdem do hajzlu, pojď. Ne, hele, já si myslím, že Meissner je jeden z nejčistších lidí. No teď jsi se vykoupal, no ale tak, víš co máš v ústech? Nepovídej. Tak jinak, ale...
Taubičák, který je teda zadaný, už to tady klasicky rozbalil. Hele, je tady teda Mikča. Pak mu teda hodíme. A pokud se nepůjdeme už? Už se teda nepůjdeme, když ho nenajdeme v Bruslose. Já nevím, no. Tak počkej. Musíme. Ne, tak když už ho nenajdeme. Pojedeme, když tak vlakem. Ne, já vás pak hodím. A to Majsterosovi klasicky. Já mu to dám do výtahu. Majsteros! Majsteros! Majster! Tady máš Mikču! Máš tam Mikinu? A ta byla stejně znečištěná, ta mikina, ta byla docela závadná. Klasicky. Ne, protože pokud nenajdeme Bruslose, kde je brácha? Tam lehčí je, zase tam je. Kde zase, ty? Uchyláš zase tam lehčí je, podívej. Ty, on má ještě na silnici, vole. Ty, to je horší jak Meissner. Vem ho. To je horší jak Meissner. Ty, on tam má ještě je. No nic. Pokud nenajdeme Bruslose, tak už si nepojedeme, si myslím, a pojedeme klasicky Dallas, protože pak vás hodím a ještě mám další, ne? No, máš další, vole, planosy. Planosy. Hlavně práci. Práce, ne, dneska ne, dneska mám volno. Fakt jo, no, jsme dva. Čeká na mě žena, takže jsem jenom v rychlosti. A co hokej? Nezajímačky jo, nezajímačky. Hokej? Co to je hokej? Jo, to je fotbal, ne? Hele. Ty jsi to nechytnu. Co? Protože ty jsi tam pomočil normálně ty paní záda. Co no. Co to řeklo? Viděl jsi to. Ahoj. Hele, takže jdeme klasicky Dallas. Takže jsme kousíček od takzvaného Bruslosového stanu a vyslechneme si jeho verzi. Pokud teda tomu je a nechce už natáčet, samozřejmě si nemám problém. Bruslos? Bruslos? Takže Bruslos tady bohužel není. Sleduj. Fuj. Ale už to má docela ne? Na to, že to tady je asi kolik? 4-5 dní? Nařáchlý. Takže bohužel Bruslos jsme nenašli. Každopádně až ho najdu, tak se ho na to přeptám, ale nevím, jestli to bude dneska. Takže pokračujeme klasicky. Dallas! Takže už jsme teda za Majsnerosem nešli. Nacházíme se klasicky, kde? Kde se nacházíme? Ne, se nacházíme, to uvidíte za chvilku Dallas. U Vltavy. Jsme u Vltavy. Ale vezmeme tam ještě nějaký, jo počkej, okýnko, vyskočil rokin. Ne, v pohodě. Vajnosy, protože vy jste asi rozšlapali nějakou minu. Obrovský puch. Pušinec. Počkej. Pravá. Levá. No, tak už smrdíte se. Pravá. Ne, to už na tebe šel vlastně takový ten smrad od Meissnera, jak si tam s ním líbal a tak dále. Jo. Takže hele, co tady máme ještě? Nějaký vajnosy? Když tak to vem, co tady je? Jeden, dva. Tady ještě nějaký vajnos. Tři, ber to. Tři, čtyři. Já si myslím ty kapičky pak třeba necháme na nějakou challengeos, protože oni brali prachy. Jo, a vlastně dáme jenom vajnos. Hele, to si použij na co to ti napadne, protože to je super. Můžu to třeba použít, nebo zase až přijete. Takže uvidíme. Na cokoliv. Hele, půjdeme nejdřív asi závadem, klasicky. Za Majkou. Za Paštikou. Pozor, má džuby. A zaspíváme si za tu horu, za vysokou. Má frajáku. Ty to znáš? Černoku. Jinak teda... Volá si a ale moja, oni... a moja duša, moja. No a tak dále, duše. A já si myslím, že za vajnost ona nezaspívá. To bys musel přitlačit, kámo. Cíga, viď. Jo, donesí minulé ty cíga? Už jsem se samozřejmě nevrátil, protože... Ty vole, a to si to slíbil, že se stavíš v 7. A ona mi, víš, co mě řekla? Ona mě řekla, já jsem žádný peníze nedostala. A dostala 30 korun a pak mi řekla, no jo, 30 korun to je málo. No tak to je asi, pak, že to je málo. Tak jako já ji teď povezu takhle. Hele, víš co, ono je o tom, jaký si řekneš honorář prostě. No. Jako kdo, vy nebo já? Nebo ona. No jasně. Ona má asi vysoký honorář, tak se musí přizpůsobit, Aleši. Jasně, ale ona má takový, můžeme říct jenom jakový epizodečky, pokud bude hlavní. Tak bude dobrá. Arc? Jasně no, ona se moc nepromenáduje. Ne, takže pokud bude hlavní, takže... Tam, kdybys měl o to zájem, tak to je berle. Sorry. Ne, to není berle, pojď. Ne, neber to, ty vole. Dešník? No, tam je. On už to bere, ty vole. No to tomu nemůžeš vůbec říkat, tak když řekneš, když řekneš, vole, nedělej to, tak on to s vámi udělá. To prostě to je můj brácha. To prostě nedělej. Tak. Co to je tady, to neznám. Tohle? No. No tady to je vlastně taková ne, obyváček, ne, tady mají obyváček, tady sedí jako obyvák. No to vypadá hezky, no. Prosím tě, nesedej si tam, jo. Jo, dobře. Už to měl v plánu, kolem mě. Jaká tady bude situace? Nechávali jsme tady zhruba před 2 hodinama trojčičku. Bude ještě trojčička? A je možné, že Monika už ani taky nebude. Ona mě tady nebude vůbec nikdo. Ne, Monika možná nebude. No to ano. Ale já musím to... Nebude, ale nebude, bude tíka na peníze. Ale bude mít vyrožený ten poslední... Prosím tě, neber si tu botu, neber si na nohu. Nemůžu, jo. Čau, Vlado. Vlado. Jsi ustrojený? Jsi v pohodě? Nazdar. Čau. Kámo, kde máš kolo? Máš... Tour de France, krásnej.
Chlastej! Vajnost pro tebe! Chlastej! A chtěj si na tebou... Nejma další vajnost! Jelej, vole! Chtěj si zaspívat písničku s tebou! Chlastej, už to máš otevřený! Ty vole, co tady tak smrdí, vole? Ty pičo, fuj, vole, co to máš tady, Vlado, fuj! Te petelice! Vole, jdu do hajzlu, to je puch, ty pičo, vole! Nepokládej to, furt! Chlastej, dopíne! Ne, tak jako, nech mu to. Vlastej, ne. Tak, dej si jméno připítek takový symbolický, hele. Dobrý. Jak se máš, Vlado, jak se máš? Jsi se pochcál, nebo co to je? Ne. Lidi? To je podstudio France. Prosím tě. Ne. Ty máš něco s nosem? No, já mám 5x4 zlomenej. 5x zlomenej. Cítíš to tady? Cítíš ten puch hroznej? Vlado, co to jak smrdí? Vlado, co to máš ten kastro? To je hrozný, dadu. Mucha. Jdem do hajzlu, pojď. Vlado, měj se, čau krásně, čau. Kluci, dej si vajnost, nic. Ne, nebudem si s tebou říkat. My jsme tě rádi viděli, ale jak? Ten tady moc smuch, je tady moc smuch. Prosím tě, Vlado, ten kastro vyhoď do hajzlu. Ten kastro vyhoď do hajzlu. Podívej na ten palec, tady ten. Hele, podívej na ten palec. Hele, já jdu, kámo, já to jako... Piče. Podívej na ten palec. Podívej, daj noc máš. Hele, mě se poprvé zvednul kufr, ty vole, v životě. Poprvé tady z herců. Kámo, pojď, už nech bej, pojď, prosím tě. To je pičí ten palec, to je pičí. Tak. Kámo, ty máš asi něco, co jsem ty necítíš, ale mě to teď doma je koplo. Mě poprvé ale, v životě ne, to... Já ho neteď necítím. Tvoj, koplo ti to, ty vole, mě to teď koplo, vole. Teď, až teď. Já musím, že na to zvyklej. Ale on to, ne, teď je to doma je koplo, ty jsi necítil ten hrozný smrad, ale obrovský, jako blití na kentusovina. Já jsem snažil, že se to zadržet, já myslím, že to je já jsem to normální. Já jsem to koplo. Psychopata to koplo, normálně. Ale na normálního člověka jdou normální mouchy, víš co, prostě, jsou otravný mrtky, no. Ale na něj šli ty barevný, víš co, do pohovneš. Prostě to není dobrý. Já jsem tě musel stáhnout trošičku, jakoby rázně, protože jsem viděl, že si tam chci s ním sedat a podávat ruku, viděl jsem tu ruku. To jsi chtěl. Viděl jsi k němu sedout, kému. Prober se, kámo. Já už jsem viděl, že si jsem musel připít, vole, takže, chlapáci, já vás musím hlídat, zase jako, já vás ještě povezu a pojedete ve vozidle mým. Po tomhle dvojdíle už na tebe nešáhne brácho ani... Na vás dva už ani nešáhne máma. Nikdo, vole. Počkej, jak na vás dva, vole? Na oba. Ani tady tou kládou, píčo, vole. Počkej. On zase chčije, ty píčo, vole. Tak, dobrý, ještě se chčije jako normálně, jako člověk. No, ale on se snaží prostě, no. Takže nejenom, že bratr necítí, jsme se dozvěděli, ale má i prostatu oficiální. Jo, impetigo, a i džubu, a i ty díry v noze, jak se jmenuje? Impetigo. Jo, impetigo má. Lidi, typujte, zda chlapáci dostanou impetigo. To si neděláš jako prdel z toho, ale to je možný. Já jsem si nikdo dot. No ne, tvůj brácha chlastal. A vy chlastáte zase po sobě, že jo, vy dva. Chápeš to? To je takzvaná řetězová reakce. Počkej, od té doby, co dal pusu Meissnerovi, jsem se ještě brácha nenapil. No to se napil. Ale dám mu napít, to víš, že mu dám napít. Dám mu napít. Ale my jsme imunní. My jsme totiž, no, nevím, víš co jsme? Nevím. No já taky nevím. Ser na to, sopni to a uvidíme dál. Hovno, jdeme normálně, já už nebudu vystupovat, vole. Fakt ne, jo. Ne, jdeme se podívat, co tady bude online, klasicky. Počkej, můžu to udělat já? Co? Vy možný jsou pryč? Jo, nejsou. To jsou moji kamaráti. Ty si nás poznal, ty vole. Klasicky. To bylo ve scénáři. Tohle, a měl jsem tě to mají pár do těch kopří jako minule. Tady praším bráku, ale jinak to bylo všechno ve scénáři. Krypule, zastřelej, tak plasnu tě. Dobrý, jinak pohodě. Já tě plasnu žít. Ale ztratil jsem klobouk. To neřeš, to jsou malé věci. Klobouk, ne, máš srdce vzal klobouk. Jo, no. Vzal. Oba dva, jo. Je tady někdo ještě, jste živý? Kdo tady je všechno? Čau! Mikeš! Přijel za kole? Aleši, velký problém, ale se chce podřezávat tady. Proč jako? Co to je za hovna? Čus? Čau, já tady dělám to piče. Ty musíš říct, že jsi takhle, protože... Jo, že jo? Co tam dělá za hovna? Tady mám, tady je šmok. No ne. Dělám to piče. Ale, my jsme teda objeli, byli jsme, no? Ty jsi mi dal peníze. No? Já jsem nakoupila na to. No? Ještě mi zbylo 1500. Tak za 1500 dál kup teda pěkný, co jsi koupil za 1500? Říkám, že mi zbylo 1500. No a měla jsi trojku, ne, říkala? Jo. Tak jako kusím na pokrývání. Dostalo 15 stovek tohle? Říkám, že mi zbylo 1500. A zbytek je kde, těch 1500? Tady. Ten máš další dál.
A 15, co stalo 15 tohle, jo? Ne, má zbytek 15. Ale strojky, měla 3000. A 15 kde? 1500? To stalo 1500? Ne, koupila jsem víno a... Víno, vodku. Jo, no to je jedno. Hele, zámi tam ještě nějaký, jsou tam vzadu? Jsou tam vzadu? Měla by tam být ta... Ne, ta odešla vlastně ta... Není tam ten Georgios? Jo, ten tam šel. Ten... No, potom vzít Vajnos ještě, aspoň jedno. Ne, ten se koupil, ten se koupil se psem v Labi. Jo, a on se prošel. Co to máš za klobouček, čeče, jdeš spát. No, takové jedno. Já jsem byl na Majálesu. Neměl jsi na Ukrajinu. Tomáš, kudě, to pojedu až. No, pojď tam podívat. No. Můj ochrán, ten mi tady ublížil. Ne, kdo zase? Ne, Tomáši, co dělal? Počkejte, to je to, Tomáši, co dělal? To je ten skokan do... Ano! Já si toho moc nepamatuju. Dobrý, pak ti to řekneš, jdem. Jo, jo, to je on. Pojď, pojď, pojď. No, takže lidi, 1500 je v prděli, byl tam nákup asi za 100 korun. Vodka, vajno, cigarety. Takže co si o tom myslíte? Já si myslím... Pojď, chlape! Já si myslím, že zbyteček se klasicky ztratil. Hele, ten nákup byl asi tak, já nevím, i kdyby za 500. A 1000 korun se podle mě ztratilo někde do kapsičky Monče. Protože Libor vůbec nemá přehled. Ona mě říkala, že strojky už bylo jen 15, jo? A to byl nákup za 15, ta igelitka, vole, a jedno vajno, vole, a dvoje cíga? No, a hele, vodka? Jeden ten barel se jisto pade. No, takhle si to spočítej, ne 1500. To ne, to jsou jejich věci. Ale musí říct, že nemají. Ne, samozřejmě, oni ani tu hodnotu peněz jako víceméně. Georgios! Co to tady není? Tady jsou starý Petry. Co to tady není, no. To musí být jak zmrt. Hlavně to musí být zdravý, když to čichaj. Ale co to tady není, takže jo, ty už to taky piješ, ty. No ale ne po něk, vole, já jim to pak dám. Ale jdeme tam, protože brácha je fakt rozdováděný a on to bude po všech pít, vole. No, a vem si, vole, třeba Monča, jak je závadná, jak je znečištěná. Fuj. To je fakt jako masakroidní. Chce to něco na zub? Musíme, no. Třeba takový kartáček a pastu. Počkej, to bych si musel koupit jenom kartáček s jednou štětinou. Já mám tady kartáček a pastu, že jo, v baťohu, ale nechtěl jsem to brát. Jo. Já trošku, si... trošku jsem to polil. Tady. Co? Klasicky. Tady vidíš tu píču. Je to tam klasická. Klasicky. Což je to kolo? Ne, to je toho chlapáka. Tak, hele, brácha! Brácha, jedeme, protože já je musím odvíct ještě do Kolína. Když jsi volal s Bruslím. To je fanoušek, vynikající borec. Když jsi volal s Bruslího šéfem. Už mám taky. Výborně. Ale dlouhaj moc. Ale je. No? Já chrápu venku, ale to je jasný. Že se podají zavážit. Ty nemůže. Ať jdeme do hajzlu, pojď. Nemůže. Dějte si, co chcete, ale bez nás. Jdem. Nemůže. Čau, já vezu do Kolína. Zase se stavím, jo? Zdáni, bejte. Já vím. Pojď. Pojď, nech jí to bejt, pojď. Ať si to dělat. Ne, nebudeš tady snímat, se dějte přeji, pojď. Pojď, kámo. Zdáni, bejte. Pojď, vem si to, vem si tam tu. Kde máš tu vodku? Tady fanoušek pije. Jo. Počkej, vy jste si koupili, ne? Vy jste si koupili, vy jste si koupili vodku. Vy máte všechno. Tak nedávej, když mají, oni mají. Chci se zeptat, co ten rub byl dobrý? To si, vy jste to koupili, vy máte prachy. Jdeme, pojďte! Ty stále máš vodku, Liboro, stále máš vodku. Dáme na zemi. Já vám dám napít, ale odlejte si. Tak. Ne. To je nehygienický pít po sobě. Počkej, ty mluvíš za Liborose. Jo. Tak jo, tak to. Čau, Georgios! My jsme za tebou měli, jsme tady vajnos a ty... Kde je to vajnos? Kde je to vajnos? Vzala nůž a se podrezala. Ne, nepodrezala, má v ruce nůž, dej si vajnos. Má v ruce nůž, tak se mi postarej, kámo. Pojď, pojď do prdele, jdem do hajzlu. Hej! Ať se tady vyřeší sami. Ale já jsem neudělal. Já nic neříkám, že jsi to udělal. Brácho! Brácho, jdeme! Dej mi kelímek, ať ti nalím. Hele, postarej se, oni říká nějaký hovna. Vybrat se mi nůž z ruky, hele, jo? A ty dělá kraviny. Pojď, jdeme, brácho. Pojď, jdeme! Jdeme! Pojď! Chlapi, já jdu, já vás tady nechávám. Čau! Ať si pohlídá, to je prostě jeho boj. Nám to je jedno. Tak. Děkuji vám. Brácha! Já se stavím ještě. Tak brácha. Já vím, tak pojď. Dar! Dějte si, co chcete, mějte se krásně. Vem toho bráchu, nebo já jdu hajzlu. Fakt, já to už nemám lidi nervy. Pojď, vole! Čau! Jebej! Brácha! Může jít, prosím tě. Já vás jako nepovezu k jemu, vole, protože musím s nima ze všima líbě, vole, jak všech hlastá, já to seru. Hele, byla prdelost a to už není prdelost, vole. On se tam s nima objímá, vole. Ty jste, viděl jste tu Monču, viděl jsi tady, jak budeš pinovat, ty pracky všechno? Můžeš mu říct, kde ty vole. No?
Máš tam majinos, jo? Tam si takový majinos. No? Tam se oni postarají, protože já nevím, co mě zapíčovali. Já jdu ti poděkovat. Já jsem se tam byl koupat. Jo, tak si tam běž to. Vem si stranou radši. Zdár, Georgios, fakt. Jo, ať tam nedělá nějaký kraviny, vole, protože... Slyšel z bráchu. Já jsem musel trošičku... Slyšel jsi mýho bráchu, prej mám tě rád, takže toho vidí po první životě. No, ale já jsem musel trošičku jakoby zaburácet, protože jsem viděl, že tvůj brácha už trošičku nezná míru. A hlavně, on tam po ní to všechno jde chlastat, vole. A líbá se s nima. To prostě lidi není sranda. Jsou to herci, ale nejsou to herci, vole. I když... Píčo. Je to hnus. Brácha! Pojď, prosím tě. Houkni na něj, vole. Normálně jsem to už musel fakt zatrhnout, protože jsem viděl, že. Zrdně se vykal. Ne, ty vole, on jako vůbec neví, vůbec, takže nevíš, čím se hrává. Jestli si podal. Brácha! Já jsem to musel trošičku utípnout, protože ty se s ním chtěl pít to po nich. Ne, a to není, ne, ne, viděl jsem tě. Někom. Nechtěl. Pil jsi to po někom, kámo? Ne, nikdy. Ale já nevím, to se pak na to podívá ten video, tak já jsem to nesledoval. Georgiho akorát. Dobrý, ale je to tam jejich, ať se tam řeší mezi sebou, ať si tam dělají svoje brikulosy. Jo, ale je to mezi nima. Tak. Ale prostě. Kámo, bacha na to, ne, to není prdel, kámo, to není kámo prdel. Oni můžou mít, ty vole, já nevím, žloutenky, nevím co, a ty to po nich se napiješ. Ne, nepil jsem. Ale už jsem tě, já už jsem tě viděl, už jsi chtěl. Chtěl. Po Majsterovi taky chlastal, kámo. Chtěl. Taky chlastal po Majsterovi. Po mi to nevadí. No, nevadí. A pije po Mondákovi? Nic. Ale už to uzavřeme, už to uzavřeme. Samozřejmě. Mondákovi nepil, vole. No, ale po Majsterovi. To je jedno, už to nezřešte. Hele, Majster, ten byl vykopaný. Oni všichni pijou mezi sebou po sobě. No jasně. Hele, už to uzavřeme. Oni to mají navzájem všichni. Tak, co si tady dělají, jestli tady budou si dělat nějaký píčoviny. O to nejsem, já bych to řešil, ani u to nechci bejt. Já u to nechci bejt. Ona chtěla napít finský, jo. Když měla asi čtvrtku flašky 42. No a Monika měla 15, chtěla samozřejmě vodku. Takhle jsem jí dalo, hele, takhle jsem jí dalo. Takhle jsem jí dalo. A 15 měla nákup asi za 500. Kam dala ten litr? Hele. Do energiťáku! Zítra už žádný peníze nebudou. A budou tady v klasickém stavu. Budou, takže jejich. Budou volat Alešovi. Ne, normálně. Neznají hodnotu peněz. Takže to je jasné všechno a já vás teda odvezu. Tak jo, dobře. Protože ale... musíme nejlepším lidi přestát. Nejlepším a přestát. Víte co, ozveme se až v Kolíně. Až bude v Kolíně, dají, že do Kolína, jak se ozvem. Takže tam ubičáky vezu klasicky po dálnici do... Tady budem říkat kam? Budem to říkat? Podkyslet. Jo, může... Žabonosy! Co? Žabonosy! Ale některá, myslím si, že ta ubičáci pochopili tu situaci, když to tady viděli real, jaký tam jsou brikulosy. A teď si myslím, že to byla Monika, byl tam teda George, přišel až potom, byl tam Liboros, byla tam Klárinka a... Už to tam vypadalo, že tam budou prostě totální kejkle, ona tam zase vyhrožuje nějaký psychický nátlaky. Takže chlapáci, vyjádřete se třeba k nějaké cestě, nemusíme říkat ani o Francii, na týden, s těmito herci. Vyjádři si teď. Můžu. Máte to pod kůží, můžu. Máte to pod kůží teď. Pojď brácho, můžu mít jméno. Prosím tě. No. Hele, já se ti chci říct, že komu? Tady to, Lubošovi tady. Jo. Lubošovi. Tak povídej. Milane, tak co chceš říct? Milane! Láďo! No. Teď tady řekl Aleša, tohle tady řekl Milane. Láďo, no. Říkám ti, že prostě to, co ty vytváříš, není možný vůbec. Není možný, klasicky na to sedu a klasicky na to nemám vůbec názor. Prostě lidi samozřejmě do prostě na život, tak přijďte a uvidíte to, ucítíte, mě dneska poprvé koplo a vlastně ty lidi jsou tak špinaví, jste viděli Moniku, ty prsty, ty nechty. To není možný, je to ženská a je vlastně, můžu říct, skoro největší dobytek. Oficiální. Nejhorší psychopatický. To, že se brácha, neuměl vyjádřit, tak to úplně totálně chápu, protože kdyby, hele, většina lidí, vole, komentuje, sklíží, je to v pohodě, no, dobrý. Jasný. Oni si myslí, Bůh ví co, lidi, dobrý, beru to, v pohodě, každý má svůj názor, ale když ty lidi přijedou a uvidí tohle, tak prostě dopadnou takhle jako můj brácha, že na to nebudeš mít prostě klasický Musel názor. Musel klasicky vůbec táhnout, protože on by se tam normálně s nima začal, vole. Líbat, až by dostal impetyho, džubu, píčovinu, kundovinu, mrtkovinu. To ještě chtěli s Vladem si, jo, takže jo. Asi tak. Brácha si chtěl dát trošku Tour de France s Vladem, ale naštěstí psychopat tady, ty vole, to zachránilo. Já jsem to za 5 minut 12 a teď si představte lidi, co tam bude dneska se ještě dít. Umíte si to představit? Já doufám, že Aleš se tam vrátí. Ne, už dneska mě nech bejt, ty vole. Až přijedeme. Klasický. Kales, Žabonosy, Kales. Tak, dáme Žabonosy, nebo jak jsi to říkal. A Žabonosy, Kales. Klasický, uvidíte, co? Takže lidi, jsme na místě, no a
Kdo to vymyslel? Kde to jsme vlastně, Aleši? Žabonosy. Žabonosy, dobře ty. Dobře. Žabo a nosy. Kdo to vymyslel vlastně teď tu prdilo, co máme vymyšlenou? Žabí nosy? Já nevím, jestli ty nebo brách. No, to je jedno, to je jedno už. Tak ale jsou to žabí nosy prostě. Žabí nosy. Jsme to spáchali takzvaně společně. A vy tady máte, vemte si věci, vynikající rybníček. Jsem se na loď akorát. Jo? Že bys rád jako jezdil na lodi? Ty vole, se jenom bych loď, protože my jsme koukali na to, na půdu a no. Děda to prodal, tu loď. Co bys dělal jako s lodí? Ty bys jezdil normálně jako koupil závody. Si, no jasně, dvě vodky. Máš všechno? Asi jo, koupil bych si dvě vodky a z přítokyní bych fakt vyjel na vodu. Počkej. Půjdeme na vodu, uděláme takzvaný joik, půjdeme nenápadně a já vlastně pak udělám, že jsem stripper, objednaný. A musíš si dát riko. Jo, a od koho teda? Kdo mě objednal? Já. Nebo někdo nějaká kámoška, má nějakou kámošku? Nikola. Ale jak to udělám? Nikola sousedka. No pak já ti takhle dám do ruky, tak to budeš mě také natáčet, ne? Já? Nikola sousedka objednala. Nikola, tak počkej, přijde. Tak jdeme nenápadně. Nikola objednala. Tak píš pak mě, já nevím, kde to je. Už jsem teda v klobouku. Rybáři vesele odpočívají. Vyboros. Počkej, ps. Kde to je ten hlavní vchod? Hele, vlastně tady já za tu kámo tady vleze. A nevyleze, musím podepnout. A kde vyleze nahoru? Musíš vylez až nahoru. Tak jdeme potichu. A kdo mě pustil, ty vole? No já vím, ale ta Nikola mě se nepustila. Nikola mě pustila. To je nedomyšlené. No to je jedno. To je domyšlené, neboj. Počkej, bo tady vidím, to vlastně úplně velký. To bude mkne. To stačí ti. Tak počkej, musíme zatukat, nebo jak? Ale si zavol. Počkej, to ne, ty vole. To si dá to zvědět. Moment, nevolej ještě. Ještě ne. No tak to bude, nebo je člověk, ne, kému. Ale co mu dát, ne? Hej, zavolám. Ne, počkej, no, podrž mi to, podrž to. Zavolej. Já si sundám, moment. Ty máš to udělal, ty magore. Ty seš krata. Ty debil, až tam nevolám. Ale sundat i krť asi, pojď na hlavě. Běž tam skáte. Jdeme tam, kde je sáš, jak kde je. Kam mám jít do hýdra? Zahoru, poskoro. A ty se sám pomůžete natáčet. Ne, nejsem samý, nezavolej se. Natáčej to sám. Zhájím Hanču. Já jsem od Nikoly a přišel jsem malinko měl takový striptýzíček. Jsem objednatý. Tak jak jako si kruce můžeš být. Mám se teda ostrojit teďka. Máš tu nějakou hudbu? Může být. Nějakou hudbu? Může být, ale. Jo. Co si to myslíš? Dobrý, ale dobrý. Bude to. Tak musím hudbu jádou. Musím hudbu. Jensen Stenham. Jo, ale Stenham, jako podobný Stenhamu. Jo, tanka. A kde máš toho? Tady. Tady někdo za Milana. Tady dole? No. Není? Ale je. Kdo by tam byl? Jaj, takže klasicky! Tak to nebylo úplně takový joke, ty vole. Bylo to dobrý. Ale jsem si vlastně nemohl vymyslet nějaký předtím. Ne, mě se to líbilo, bylo to dost dobrý. Bylo takže, to dost dobrý. Takže tady povídali, jako jo, jsem vás slyšel. Jo. Počkej, kdyby jsi nás neslyšel, abys to sežela? Ne. Ne, bylo to dobrý, že se to hrozně líbilo. Bylo to dobrý. Ale takže jsem tě přivez v klasickém stavu. Oni to všechno hrajou, všechno to hrajou. A myslím si, že vám bude zajímavé vidět videosák. Tak. To asi nechci vidět. To asi nechceš, no. Tak, co bys chtěla říct?
Dobrý, no. Můžu vykupat ani začít něco víc. Lásko, vyjádřím. Počkej, ale jste si vydali svou pusinku? Lásko. Já jsem viděl pusinku. Jsem si dal pusinku furt. Lásko, vyjádři se. Ale prej bude svatba a já budu pozván. Co si o tom myslíš? Jako kupovo svědek. Já můžu hrát doma, ne? Co? Kde bude svatba? Teď tě chce online požádat o ruku, takže pojď. Jak ale nemám prstínek. Ne, ale dělám takový, jakoby požádání. Požádání, takže pojď. Tak, požádání. Jo, prosím tě, toho ty si ne, toho ty si ne. Tak, půjdeme do toho. Tak, co teď? Počkej, ale moje to lze, klasicky. Jako bych tady nebyl. Moc tě miluju. Chtěl bych tě poprosit. Požádám tě dneska. Pojď si to znova, poprosit. No. Lásko. Chtěl bych tě požádat o ruku. A jako? Zavolám tvojí mámě, jestli se můžem zeptat. Tak. Že piči tohle. Tak, a pojď na potřetí. Neboj se toho. Lásko, chtěl bych ti požádat o ruku. Takhle jakoby... Vemeš si mě. Tak. Ne. Moc tě. Počkej, jsi řekla ne, nebo jo? Ne. Jsi řekla ne. Má řekla ne. Podívej, jak jsem šťastný, podívej, jak jsem šťastný, na ne. Takže nebude, nebude svatba. Má řekla ne. Ježišmarja. Takže nebude. Tady máš prstínek, ty blbečku. Tady máš prstínek. Ne, tak to bylo jenom jako, on si to zkouší, aby je nekupoval zbytečně. Tam ne, tady máš. Tam ne, počkej, a tady máš. Naučím, já tě to naučím. Půjč mu něco. Klíče, tak to tam dejte. Lásko. Tak, pojď. Lásko. Krásně seď. Lásko, vymeš si mě. Prohlašuji z vás. To je vlastně prstínek s autem. Ano. Hanču. Ano, ano, je to tam. Tak, dáme, takže to asi dneska všechno, ne? Co jste tady? Jasně, hele, dáme rychle kávec a jdeme domů, teda Aleš jde domů, protože přijel kvůli nám asi 70 km nás jel odvez do piči. Co je frázi, to je frázi, to je frázi, to je pohledání, jej, jej. Kapička, jdu, jo. Ale co, ale zavři. Jebe. Jebe.